Dobrý den, žáci. V tomto výukovém modulu si ukážeme další řešení kvadratické rovnice. Máme ji napsanou zde a je zase nezbytné ji přeložit do základního tvaru. Převod je velmi jednoduchý. Z pravé části rovnice přičteme oba dva členy levé části rovnice. Nyní máme kvadratickou rovnici v základním tvaru a můžeme zkusit vyřešit diskriminant. Diskriminant vyšel nulový, což znamená, že kvadratická rovnice bude mít jeden dvojnásobný kořen. Jinými slovy, oba kořeny rovnice budou stejné. Zkusíme. Takže se dosadíme podle základního tvaru, takže za B usazujeme dvojku. Diskriminant nám vyšel nulový. A za A dosadíme jedničku. Odmocnění na zdroje je nula, takže už jsem se odvedl. Vyšel nám kořen dvojnásobný x 1, 2, respektive x minus 1. Nyní z počítaného kořenu, který vyšel minus 1, provedeme zkoušku tím, že ho sedíme do původní rovnice, abychom se ověřili správnost našeho řešení. Nejprve do levé strany. Následně do pravé strany. Jak můžeme vidět, obě dvě strany mají stejný výsledek, což znamená, že kořen x je 100% řešením této kvadratiky.